Čau, tady Vašek a Štěpán z Freeride.cz. Přijeli jsme do Bangru a jsme tady po cestě na Hintertux Park Opening, který se koná zítra, dneska máme čas, tady jsme přijeli pojezdit, poskákat tady do Begu, potrénovat nějaký točky. Přesunuli jsme se na Hintertux, kde probíhá Hintertux Park Opening. My už se půjdeme podívat do parku, kde v 11 hodin začne kvalifikace na zítřejší Saint Metal Battle a večer se podíváme na movie premiere night, kde bude spoustu super filmů. A teď už se jdeme podívat do parku, nebudeme to tady protahovat a vidíme se tady tam. Čau! Zrovna se nacházíme dole u gondoly, kde je i testovací vesnička a vy si tady o nich můžete vyzkoušet jejich nejnovější gear na další zimní sezónu. Tak se na to pojďte s námi podívat. Hello, we are here with Yannick from Rome Snowboards and he will tell us something about the new Rome Snowboards collection. All right, yeah, so new for this year, the Renegade. Based on René Rinnekenga's pro model, full directional twin, cambered board, hot rods in the tail, gives you that extra snap, extra hot rods in the nose, super sick board, René's board of choice, obviously, good. If it's his own pro model, go check it out. So thank you, Yannick. All good, thank you guys. See you. See you later.
Máme tady českou partu, se kterou jsme dneska parádně pojezdili. Sluníčko, krásná obloha, parádní park. Co na to říkáte, borci? Za mě parádní jarní ježdění na podzim. Nejlepší den mýho života. První den na sněhu. Šlo jim to fakt hodně. Akorát, že vůbec. Takže díky Hintertux, vidíme se příště, díky moc, čau. Teďka nás čeká vyvrcholení celé akce Say Metal Battle tady na téhle platformě. A potom se přesuneme do místního tene, kde to skončí divočinkama na místním parketu. Yeah! Say Metal Battle is going down! Are you guys Niggas get chipped like cicados, send a wave through the hood, now I'm sounding like Roboto. Why you eat bread with avocado? We be trying to dash up before landing on tomato. Singing all my sorrows on Apollo, I been trying to pave the way, but they didn't tell me it was potos. America ain't dreaming, they been scheming when the birth of a nation came with black niggas singing. We all know it's black nigga genius, everybody love the culture, they be black for convenience. Shouting like a real nigga anthem. Shawty saw my wallet, now she think a nigga answer. Whoa, telling me she wanted me to hammer. Trying to get saved, baby, I am not the answer. No, I can never trick on a bitch, unless the bitch is my bitch with a kiss on my lips. Like, I am not a pimp with a limp. Kde to tady se? Jedem dom. Jedem dom, no. 6 hodin. 8 hodin. Ale dobrý to bylo, ne? Jo, bylo to super. Bylo to skvělý. Počasí jo. Dobrý bylo. Parta dobrá. Park super. Kalba taky. After party mocná, no. Saint Battle zabíjeli, tyjo, hodně. Jo, jo. Super, super. Musí to bylo, no. Tak příští rok zase, ne? Jo, jo, příští rok. Tak se budeme těšit. Tak jo. Tak jo, díky, parto.